Ahoj všichni, já vás vítám u vlogu, který jsem natáčela ještě v únoru, ale jsem trošku kokot a neumím vydávat věci včas. Takže jsem ho teďko dostříhala. Dodala jsem tam ještě hudbu, protože když jsem natáčela loni, ty videa už nejsou jakoby veřejný, ale loni jsem taky měla pár videí, 2 konkrétně. Tak tam absolutně nebyla hudba a bylo to vlastně úplně celý tichý a bylo to úplně špatný, takže jsem teď tam dávala ještě hudbu, aby se právě že stalo opak. Mě vlastně hrozně i mrzí, že jsem v tom vlogu tolik nenatáčela, protože za tady ten týden se toho stalo docela dost, jenom si to nepamatuju. A i proto si myslím, že jsem měla víc natáčet, ale chvíli se člověk učí. Další vlog, který budu natáčet od tady toho pondělí do pondělí za 2 týdny, tak ten bude nabitý, jo? Toho se nebojte. Tady ten vlog je v celku nezajímavý, je to první pořádný video, který je letos na mém kanále. Tam to video nepočítám, ale to je prostě úvod. Jo, to je úvod do všeho. Ale tady je fakt, že video jako video, který už má nějaký čas a má nějaký tvar. Jako nemá, ale dejme tomu už, jo. Стреляю в нее, в меня прилетает ее аромат. У нее уже руки болят. Я пью лимонад, щелкает фотоаппарат. Не мы не воры, но сегодня пришли воровать. Спрячь свою телку от нас, да. Хватит мне руки марать, да. Хватит искать здесь мораль, да. Доллары цвета смарагда. Мы так живем, это правда. Ты это знаешь, но твои руки же караты от папы висят. Зачем тебе шмотки за штук 50, если мы подружаемся в ад? Твоя Прада горит, твои подруги горят. Lidi, jsem hrozně unavená, ale všimla jsem si, že na tom automatu je prostě skurvená anténa. A co ještě, ten automat? Že nefunguje, ale je tam prostě anténa. Научили так жить вас, теперь угораем от вас. Все же смотрю на нее, она смотрит на меня. Говорит не про любовь. Ahoj, já jsem si všimla, že do tady toho vlogu prakticky nic nenatáčím. Což mě docela mrzí, protože si myslím, že tady ten týden je zajímavý v tom, že celá moje třída je na lyžáku, já jsem tam zůstala kluby z OKSek, tak jsme tam 6. Což znamená, že jsme spojení s GFkama, kterých tam zůstalo docela dost, jako crazy, že jich nejelo tolik. A jako je to úplně na píču, protože mi chybí moje lásky, vole, ze třídy. Ale zase super bylo včera to, že jsme byli v dílnách, jenom ve 3. Můj bože, tam byl takový klid bez nich. Jsem totálně nemocná, jako možná to není tolik znát na mém hlase, ale já to vnímám u sebe fakt, že hodně, protože já fakt, že nemocná nebývám. Naposledy nemocná, fakt, že nemocná jako takhle, tak jsem byla 5 let dozadu. Jestli jsem teďko ve škole někdy chyběla kvůli nemoci, tak to bylo, že se mi tam buď nechtělo, anebo že jsem měla rýmičku a kašlíček. Takže jako nefílu to. Ale přemýšlím o tom, že poprosím mamku, jestli bych zítra nemohla zůstat doma, protože fakt, že jsem dneska tu školu nedávala už v tady tom stavu. Sice jsme byli v jedné třídě celý den. Jako fakt, že od 8 do půl 2, tak jsme zůstávali v jedné třídě, což bylo jakoby docela super. Že jsme nemuseli cestovat po celé škole. Ale vůbec bych do té školy nechodila. Jako tím, že mě tady ta škola baví, tak mi to ani nedělá problém tam být, ale když už jste nemocný, tak jako mohlo by se zůstat doma. No, takže dneska poprosím mamku, zda tady nemůžu tady zůstat. Takže jestli se tak stane, tak si tady dost pravděpodobně pouklízím, jako fakt, že fest, a u toho si budu tisknout další plakáty, protože včera jsem si vytiskla třeba 7-8 plakátů, možná, ale dalších x mě jich čeká. Protože tady ta stěna, co je za mnou, počkat. Ne! Stroj, součást stroje, tak už mě fakt, že nebaví a chtěla bych si ji trošku předělat. Hlavně jakoby mi přijde, že tam je málo těch plakátů a obrázků a já bych chtěla prostě tu stěnu mít plnou plakátů. A s tím, že, počkat, já najdu, který už mám vytisklý. Vítejte na mé posteli. Ne, já mám tady věci z batohu, protože jsem si je ostříhávala ve škole. Tady.
Tak, tady to jsou zatím moje plagáty. Dobré ránko, dneska je čtvrtek, nejdu do školy. Jakoby můžete slyšet, že jsem víc nachcípaná jak včera. A to je trošku na píču, protože za necelou hodinku máme mít pohovor do práce. Takže nevím, jak to udělám. Ale nechci asi, abych tam mluvila opět takhle, protože mi včera ta frajerka volala. A já jsem tam zněla ještě v pohodě, stejně jako jsem včera zněla při té jedné vsuvce. Takže moc se mi nelíbí můj hlásek. Ale třeba to nějak dáme. Mám na sobě svoji Appaloosa Ranch mikinu, protože proč ne. Potom mám ještě jednu Appaloosa Ranch mikinu, která má kapucu. Tak aby to vypadalo jako to je v jednom, protože to má stejný odstín jakž takž. Zajímá mě, jak ten pohovor bude probíhat, protože na tom inzerátu psala, že žádná kancelář, takže uvidíme. Jdeme už. Stáje už mám jakoby prakticky před sebou. Už je vidím, ale ještě tam musím nějak dostat. Jo, krása. Make-upček. Nic extra, protože jsou to stáje. A do stájí se člověk nemusí malovat. Jednoduchý. A já se vám asi ozvu až po pohovoru. A mám ještě dost času. Já nemůžu. Jako práce je super, mají tam hezký plat, mají tam super časy, ale musíme najít dospělého dozorce. Buď z těch lidí, co už tam pracují, nebo někoho z těch, co tam taky půjdou pracovat, protože nakonec nás tam půjde víc, nejenom jeden. A protože mi nebylo 18, tak musím mít dozor. A nejlepší bytí, by the way. Ještě jsem si vzpomněla, on se tady teď po mně sápal Adam, můj pes. A ještě jsem si vzpomněla, oni tam mají hrozně super kočičky, oni jsou úplně lásky. A teďko tady vole Adam žárlí. No, i kdyby jsme neměli nic, no, yeah. Budeme rich, oh, yeah. I kdyby jsme neměli nic, i kdyby jsme neměli nic. I kdybych neměl prachy, mám furt brachy a rodinu, díky mami, díky babi. Ale já dávám a proto jsem tady a chci dělat radost a rozdávat dary. Furt po svý tratě, když odejdu, tak já se nestratím, no když už mě znáš. Jedu jak Kawasaki, Vídeň, Pérez, půl dne v restauracích, druhou v posteli. Rozdávám lásku nebo rozdávám tip, spíše mi Casanova, kam mám zajít. OK, píšu si děkuju za tip, napíšu feed, nahraju, až se vrátím. Procestovat svět, naplnit back, kdyby vážně chtěli, můžou mít taky. Ale co si koupíš, musíš zaplatit a to, co si půjčíš, zase musíš vrátit back. Nemůžu usnout půl pátý, je tu trochu dusno. Zaplněná místnost kolem mě je smouk, otevřu okno, chci vidět město. Když už tě znáš, nechce se mi ven, tak pálím to v křesle. Je mi to jedno, I don't give a fuck. Nemusíš děkovat, stačí pamatovat, že budeme rich, i kdyby jsme neměli nic. Budeme rich, i kdyby jsme neměli nic, no. Já jsem si teď sundala všechny plakáty skoro, kromě tady toho a tady té rapper scény. A ono to vypadá hrozně divně bez toho. Jako to je vidět, kde bylo něco nalepený vždycky. Jako tady to je asi nejhorší, co se stalo. Ale tady se všechno za chvilku bude zase zaplněný. Pokud já sundám všechny tady ty zbývající částečky těch plakátů. Tady těma všema, který máme ještě v šuplíku, jo? Progres. Jako tady se vypadá o dost líp. Jako neříkejte, že ne. Je to o dost lepší. Je neděle a hádejte, kdo za celý víkend netočil ani mě. Já. Teď si uklízím akorát stůl. Ono si tady uklidím tady součást a přes tady den si douklidím celý pokoj. A konečně to bude ready na room tour. Jo. Je to velmi zajímavá věc. Jo, jinak víte, co jsem nalezla. Schválně, kdo z vás to taky pamatuje. Crazy. Moje dětství. That's it.
Tak všechno nejlepší, dědo. Tam to mám dát. Tam je to víno. Tam je to víno. Ale vlasy, aby mi nechytly. A osmička fakt padá. Máš fotky, jo? Nějaký. Já si natáčím video. No to můžeš s tím Ty čekovat. pojďte, dědo. Ty konfeti vystřelí. Já se s váma loučím, mějte se hezky, vaše Kejty. Já jsem rozbil ten pedál. Tohle se spadlo. Fuj. Aby to tichý právě, že nebylo. A já jsem kokot a někam jsem si dala nevím kam. Jinak tady, protože je to nejvhodnější místo, kde natáčet. Ok, tak wait, najdu potom. Ok. Pedál. No tak to jsem říkal, nevasil mi vlasy, ale to taky vypadá tak fajn, že tady ten prostředek se prostě rozhodl, že absolutně bude spolupracovat. S tím jsem měla problém i v tom úvodním videu, který jsem natáčela tady toho roku, že mi absolutně nespolupracovaly vlasy. Tak jdeme tomu, budeme napsat. Takže já se s vámi loučím, mějte se krásně, mějte se hezky. Zase, píči.